Je to hokej, je to sport, jeden tým vždycky musí vyhrát, jeden musí prohrát. Dneska byli šťastnější oni a my se z toho oklepem, pojedeme do Třince, dokázali jsme tam urvat dva zápasy už. A to samý se budeme pokoušet v tom sedmém. Vlastně já si myslím, že na to máme, i když máme hodně mladých kluků v týmu, tak ty starší jim pomůžou. Právě těma zkušenostma a já se tohle se vůbec neobávám. Já na těmhle absolutně nepřemýšlím, nějaký spekulace, nepouštím si do hlavy nějaký negativní myšlenky a do střídání, od střídání, snažím se tam předvést maximální výkon a i za stavu, kdy jsme třeba prohráli o tři branky, tak se pokusí to srovnat, protože to je krásná hokej, během minuty to může být srovnaný, anebo zase vám můžou odskočit.